Co budeš hrát, až to dohraješ dneska? Tak záleží, kdy to dohrajeme. I told you once that we weren't ready for this fight. Jestli. Said all we had was grit. Well, we got a hell of a lot more than that now. But this won't be easy. Because it's not enough just to kill Ukon. If we let the locusts keep churning out these juiced up grubs, everyone's at risk, not just us. That means we've got to crush Ukon and his whole nasty ass operation. No, pravdu, předsedo. The plan's simple. First, we knock down Ukon's front door. Ooh. Knock, knock. Musím říct, že bych se docela podíval i na jako film z toho světa. Teďka, když do něj trošku pronikl. Takhle si to představujou, že to bude, aha. Počkej, byli to? Ne, nejsem, tak nic. No, jsem myslel, že tam budou vidět jako vaše postavy, divácký postavy, co jsme si upravili. Tak jo. To bylo dobrý. Kdyby tam třeba prdli ty nejhranější vojáky, se kterýma jste chodili do misí nejčastěji. Když dokážou v těch videosekvencích měnit zbroj a výbavu podle toho, jak si vybavujete ty hrdiny, tak zaměnit tam jiný vojáka asi není úplně problém. Come see what my newest creation thinks of your little plan. Unlimited power. Ah, shit. Those pumps. Whatever Ukon's hiding in there, we've got to cut off its emulsion supply. Okay, then what? Then Ukon unveils his magnum opus. Okay, takže máme vypnout ty pumpy. A tady jsou taky dveře. Ah, shit. Reporting. Tak asi bychom ten tým rozdělili na dvě. Po dvou, co? Dva půjdou sem, pač tady určitě jaký někdo vyleze. Dva půjdou sem. Počkej, tady někdo byl. Jo, tady jsou dveře. Aha. Vyšli hlídat tuhle pump. Jo, to je ten s tím, a tady jsou další dveře, a šejze. S tím granátometem, a tady jsou další dveře, a šejze. Jo, počkej, my nemůžeme, aha, tady je to zastavený. Je takhle, takže my to musíme jako tak obejít, aha, okej, okay, tak nic. Tolik k našemu plánu. Pacem. Yeah. To jsou všechno hammerbustři, ne? Teda discipli. No, hammerbuster, discipli. Bude finále stát za prd? Affirmative. On standby. Máš nějaké informace? Trošku naštveme akorát. Hele, ona dostala akci navíc, to je super. Až na to, že jsem měl dát tohle z toho. To jsem to úplně zapomněl, že ona to má. Dobrý, tak pal znova. Dobrně. Tak a ty bys tam mohla dát minu? Dáme tam už minu, nebo si ji pošetříme ještě? S tím, že Bůh ví, co na nás přijde. Hej. Aha, ty vůbec nic ne to, okej. Okay. Ale víš co, hoď to tam. Hoď to tam. A uvidíme. Aha, okej, okay, oni se rozmysťujou. Tak. teď nevím, tu minu můžu podpálit i já.
jako, takže do ní vstoupím. Šej. Ještě krok, nechceš udělat krok ještě, kamaráde. Ne, to byly moje krabice, ty. Oh, teď mi tak napadá, nejde tohle odpálit granátem. Not loving what I'm hearing up there. Come on, how bad can it be? No, zkoušet to nebudu, ale co když jo? Exactly. Pretty goddamn bad, Sid. Co když jo? What's up? Já potřebuji sejmout to, ty borce s těma overwatchima. Takže pravděpodobně zkusíme tohle s tom. A zkusíme to znova. A netrefíme se, výborně. Takže to zkusíme takhle. Tím se zbavíme aspoň dvou overwatchů. Ahoj! A zaruši. Slyšíš ten rozdíl? Vítej, vítej. Ona nemá... Ona má double shot, výborně, ale má jenom jednu akci. Ne, dvě akce má ještě, výborně. Tak to napal jemu. Ha. Jo, počkej. Aha. Výborně. Tak, no teď je otázka, jestli nás může zabít naše vlastní mina. Já mám bohužel takovou neblahou... Taký neblahý tušení, že možná jo. Nebo ne? OK. Jo, oni jsou shell-shocked vlastně, oni mají menší pohyb teďka. A ještě střelba tam je, ne? Přesnost 20. Ježišmarja. Nazar Brambor je. Ano, ano, to je poslední už boss. No. Sakra porte. Tak to bude muset zvládnout takhle, no. Všichni k té mině. Všichni k té mině, ano. Netrefe se, výborně, nazdar fellow. No, vítej. On vleze do té... Ty by bylo hodně geniální, kdyby vlezl do té miny. Protože by nám to ublížilo víc, než v podstatě jako tomu počítači, že jo. Přišel o jednoho vojáka a my... A jo, tam budou postupně chodit další a další, co? Tak jo, a... Sniperka je tady, ty jsi tady. On to fakt odpálí? Nebo co tam je ten? Jo ne, on má Overwatch, prkínka, když jsem blbej. 42% obstructed. Hele, holka, doufám, že netrefíš toho, že netrefíš Gabe'a. Tak to zkus. Ty krásu, na zemi. A... Co jsem to chtěl? S tebou... Hey. Nebo s tebou? Okay. S tebou ne. Reporting. Jo, s tebou. S tebou. Okay. S tebou. Yikes. Okay, to není dobrý. I'm listening. Ty máš jenom dvě akce, to si dostaneš akorát tak sem, hled, to nám nepomůže, takže to uděláme jinak. Ty doraž tohodle, tím nám přidáme ještě jednu akci. A... Já se můžeš někam možná schovat, ne? Jsi otrávená sice, ale to asi nevadí úplně. Sem. Tak. Nup, ty máš tři akce, takže ty mi... Pojď sem. Doufám, že ta mina nemá nějakou... Jakože... Čas... Ježíš, voda nemá nabito.
OK, tak nic. To nevyšlo. A s tebou máme tři akce, počkej, no, s tebou máme dvě akce, s tebou máme tři akce. Hele, ty bláho, Gabe, jak jsi šel v tom s tím? To je docela solidní. I pojď do prostoru. A nakusím to tam. Jako kdyby to tak AI vyhodnotila, tak to by bylo fakt super. Teda jako ne pro mě zrovna v tu danou situaci, ale... bylo by to opravdu hezký, že by obětovala něco na úkor většího nebo lepšího výsledku. Dvě akce na to byly potřeba. Jo, dobrá, musíme rychle. Ty. Odpal ho. Jako fakt. No, výborně. Ty mi vezmi tu pumpu. Ty jsi nejvíc vzadu, ostatní budou víc dopředu. Teď mi napíše poskytovatel odpověď. Ježiš, já jsem idiot, já jsem ji neposlal. Já jsem ji neposlal, o koho se jedná vlastně. Protože to je na mumlu. Takže věděli. Ach jo, fuck. Mně totiž nejde se přihlásit. Je tupe. Jap. Mně totiž od té doby, co mám nový počítač, tak se nejde přihlásit na různý služby a stránky. Třeba Steam. Jako na aplikaci jsem přihlášený, ale když se chci přihlásit na stránkách, na webu normálně, tak mi to píše po každý příliš mnoho pokusů o přihlášení. A... kde jsou další nepřátelé, až tamhle. A... to samý na Uplay. To samý na Social Clubu, když jsem si chtěl stáhnout GTAčko, tak Social Club, ta stránka prostě pro mě nejde načíst, to neexistuje, ta stránka. A... ještě něco takhle. Minecraft taky, tam se mi zobrazují nějaký, jakože ty stránky jakože neexistují, či co? Některý. Jako kdybych nebyl připojený k internetu, že jo? Takže to jsou fakt zajímavé věci. Všechno přebijeme. Takže potřebuji asi, aby mi resetovali IP nebo co já vím. Uplay nebo Uplay? To druhý. Kurňa, já nevím, jestli si s ním nemám nechat ten granátomet na něco horšího. Ale což. Čím rychlejc to... stihneme, tím to bude lepší. You don't play. Zrovna na Uplay mi to pak šlo, když jsem zapl router. Počkejte, tak to já mi možná hnedka odpovím. Přes noc. Pač to resetovalo tu IP adresu zřejmě, nebo co. Ale teďka už to nefungovalo. Nemyslel jsi spíš Uplay? Co? Uplay, co je Uplay? Ježíš, zavři.
Přizdívá se tomu Yupei. Aha. Tak to jo. Slyším poprvý. To by víc sedělo na EA, ne? Ne, máme všechno. Už máme pokol. Už máme pokolech. Tenhle disciplin mě tady začíná lehce. A máme granáty už resetovaný. Tam už bude ku... Okay. S tebou to musíme nějak vyřešit. Ty jsi tady. Ne, ty jsi tady. Ty jsi tady. Tebe, na tebe potřebuji. Takhle. To bychom teoreticky mohli nějak vidět. Tak. Můžeš mi říct, co se stalo s tím staříkem, jak nás zradil? Je zpátky? Aha. Já ho odsud netrefím. Granát na něj plýtvat nemá smysl. Obcházet to stojí moc akcí. Já bych jako s ním mohl použít to, ten běh, že jo? Ale to si říkám, to prostě takový zbytečný. Go ahead. Tak jo. Kam až se dostaneme? Sem. Ne, zkusíme to, proč ne? 10%? Šajn, jsem si nevšiml. Ale víte co, uděláme to jinak, uděláme to takhle, jedna akce. Uděláme to sprint, ideálně až sem. Už jsem daleko. Jo, sprint to taky spouští, OK. Tak jo. Jo, neviditelný sprint to vlastně nespouští. Tak to jo. To byl double heal. Tak nic. Akce se nepovedla. Všechno vole na dvě... Akce. To je jedinej, kdo má akci, ty máš akci. Hele, víš co, pokryj ho. Když se o něco pokusí. Tak jo. Dobrý. Pistol si přebi. To bude třeba potřebovat. A takhle. Proč nás zradil? Tam měli nějaký nevyřízený účty s úkonem z minula. Dobrá. To je lepší. Počkej, ty jsi Gabe, já nechci Gabe, já chci tebe. Chci tebe, ty jsi moc... Hele, jedno kolo, ideálně. Tak... Počkej, já nechci dva, já chci tři zabít rovnou. Zabít tyhle by bylo lepší, pač ten Overwatch jeho mě bude víc štvát. Takže, nazdar Honzo. Tebe bychom teoreticky mohli dorazit, když se tak někdy trefíme. Hele, to, aha, ní se naštvou. Enraged. Dělá 75% víc damage. To není hezký. Ty vole, jak to žít? Vole, vidíš to, kdybys nepřeskakoval, jak? Jako my ho sejmeme, ale... Ale. Dvě akce. Lepší. Lepší než drátem do voka. To mohlo rovnou asi vypnout, ale ona bude tak odkrytá, že... Radši pokryjeme. Jo, vedle. Tak nic. Let's
Tato schytává. Možná nechceme, aby to schytala. Aha. Když se někdo přiblíží. On má takovýhle dosah. To je pěkně hnusný. To je pěkně hnusný, kamaráde. Můžeme mu dát... tohle. Kurně. Kde je uši, když ho člověk potřebuje? Ale minul. No, částečně, no. Jo, ona má pistol. Je zajímavý. Když skončíte kolo s granátem v ruce. Jak to tam bylo? Já jsem skončil s granátem v ruce a přehodilo mi to na brokovnici. A teďka jsem skončil s pistolí a ona vám to nechá, tu pistol. Bylo dobrý, kdyby to přehazoval furt na primárku. Bych se vyhnul těmhle foupa. Tady seš? No, vidíš to. Co děláš tady, když máš být tam? To bylo vše? Jsem si možná měl přebít u všech asi. V žádnou šťávičku. Doufám, že mi to přebije ta hra automaticky ty zbraně. To by bylo hodně hezký. Jeez. Hydra. Stay out of close range. I don't think you have. Tam sedí. Witness. Mistrovský hero. Yikes. Jo, oni ještě furt budou. Ta mina. Škoda, že zabila jenom jednoho. A jednoho zranila. Nebo ne, ona ho nezabila. Zranila těžce a tohle zranila. OK, já myslím, že aspoň jednoho zabila. Tak nic. Hele, tak tady je ten hnusák, hnusnej. Se vznáší. Tak, koho tady máme? Tebe. Aha. Předpokládám, že by nebylo asi ideální vás mít oba někde jako blízko sebe. Jo, oni jsou, okej, tady je děura. Takže my to musíme zase celý obejít, nebo what the fuck? Support on hand. Tak to je hezký, ty. Jo, a nepřebylo mi to. Díky, hro. Jsem rád, že na mě myslíš. Dvě akce aspoň takhle, výborně. Ty vole, co to tam je, to je granátník. No fuj. Hele, ona má jednu akci, co? Už jenom. Co tam, co jim tam nahodit minu takhle? Ti nás nedoběhnou stejně. A ty mi pokryj tohle. Tak. Ty nevím, jestli mi budeš střílet sem, pať tihle poběží určitě semhle, takže mi možná pokryj tohle a ty máš dvě akce na výstřel, akorát dva náboje. Můžu jeden. Druhej. To jsem jí tak poletal, akorát tu hydru. Tak co, jež, to jsou ale pět, jako fakt pět. Jim to moc neudělalo, ty bláho. 12. Losujeme sportku dneska evidentně zase. Jasný, ještě Overwatch mi hoď, hele, není problém. Ty sej mi tohodle. Ne.
Jsem to málem hodil sobě pod nohy. To by nebylo hezký. Máš dvě akce. Ona má sakra, jo, ona dostala ten bonus k tomu pohybu. Dobrý, ona se sem zvládne přesunout. Ne, střílej. Ty se zvládneš přesunout za dvě akce sem, takže by ho teoreticky, by ho mohl napíchnout. Ty sem, pistolkou ho dorazíš. 12 jsme ještě neměli. To já se obávám, že těch čísel, které jsme neměli, ještě hodně a... pravděpodobně nás ještě pár čeká. Takže tak, sedmičkou ho nabodní. Yes. Kurňa, jsem nemusel... Ty bláho, vidíte to? Mě to nenapadlo. Jsem... on má u něj v oči. Jsem mohl... zlatý autoloader. Dostala náboj. Jsem mohl tu minu, místo toho, abych ji dal tam, jsem tam mohl jenom mine granát a minu dát zase ke dveřím. A 100% šance na zásah, výborný, beru. Jo, ještě kritický zásah. To beru úplně. Hele, zase má náboj v komoře. To je výborný tohle. Tak, tenhle ten má 5, takže to bude stačit pistol na něj. Tratatatata. Ne, ty si přepni zpátky. Mohl bys jít, ty krásu, můžeš jít někam za jednu akci, kde ti to nezabije. Tady by tě to asi teoreticky nemělo zabít. Aby si mohl rovnou přebít, víte co. Tak. A co ty holka? Jo, my můžeme střílet i na ty rakety. Má to vůbec smysl střílet na ty rakety? Možná jo. Kdo ví. Pojď sem. Nechci na rakety, já chci do ksichtů střílet. OK, se je vystřelit na rakety, proč ne? On mění. On mění pozice. Okay. Dobrá. Ty zkus sejmout tohodle. Výborně. Dostala akci navíc. Sejmi i tohodle. To je luxusní. A přebij si. A Gabe nám to asi napere přímo do toho. Asi odsad? Asi jo. Že to už je za dvě akce. Ja. Z nějakého důvodu ty čtyři schody mu dělali těžký problém. Tak to pal. Prosím. Ten obří emzák tady. On hned. OK. On ho prostě netrefil. That's XCOM, baby. Aha. Co ty? Sejmeš ho? I'm mobile. 17% šance. Ne precision shot, tohle. Ale to se netrefí stejně. No jasně. Okay. 17% šance, jak může mít 17% šanci pro boha? No nic. Humanity has been eclipsed. Do you not see what your science
scientists began at New Hope, I have finished. Jako pokud jsme to... No, šajze, přicházejí posily. Pokud jsme to pochopili minule správně, že jo, tak... On je výtvorem těch lidí, prostě toho Kogu. Tý organizace, která... Která... Zaměstnává... Nebo pro kterou pracují ty vojáci. Tohle já se tam... A, dostanu se tady na jedno kolo. Okej. Okay. Kámo, kašli na to, kašli na ty jeho raketomety možná, uvidíme, zkusíme to. A hele, víš co, hoď mi se minu přímo takhle ke dveřím. Cool. A stihneš to? To já nevím, jestli má cenu jí dávat, ale jo, proč ne. A my jsem takhle za roh. Tarka, to se zregenerovalo, měl 400 má 500? Aha, jo, ok. No, no. To já nechci jít za dvě akce. Mně za jednu to nedá. Pff, jsem si chtěl přebít ještě aspoň. Si fakt nepřebiju. Tak, a ty holka... Kurně, ona by to zdala. Ho, ona by to dala. Jenže já už mám nastaveno. Ale což, já bych mohl přebít. A já ji nepotřebuji, aby dělala něco jiného. Jo, to uděláme. Ty jo, otázka, ale jestli sem přijde někdo z těch dveří. To nebude hezký, když někdo přijde z těch dveří. Mhm. Ty si přebij možná tu pistol, anebo na ní schválně co udělá brkovnice, ale asi 41% šance, uvidíme. Jo, to dělá slušnou pecku, když se trefí teda. A ty si přebij teda aspoň. Když už nic. A ty si taky přebij, to bylo úplně ideální ho zabít, dorazit, popravit. Výborně, výborně. A to už není vtipný. A teď je to blbý teda. Nazdar Nitron. Vítej, vítej. Blbý je, že ona má sniperku a to na blízko není moc dobrý. Kůr, nějak to uděláme, no, no nějak to neudělám, no, musím takhle a doufat, že ji nezasáhnu. Dobré. Drop down. OK. A ty bys mi holka mohla jít se, za dvě akce. Za jednu akci. Oh, perfekto. Akorát doufám, že ho trefí. Z takový blízkosti. Aha, 12%. Fuck. On už nemá vůbec žádnou akci. Vůbec žádnou akci. Pistol ho nezabije, pistol dělá malou damage. A má... A ještě 49%, tam chápu jako what? Obstruction. Vole, kdy tam je obstruction, ten roh tady, vole, dělá 20... Granát. Chci si na to, jako granát ho zabije, no. Asi jo. Aspoň bude moct vystřelit jednou. Na toho šmejda. Co ho nechtěl vplitvat ten granát. Ale budíš, no. Co je tohle? A jo. Příště, když tahle jednotka zasáhne se střelou,
bude to kritický zásah, tenhle efekt skončí po dvou kolech, pokud nebyl spuštěn. Jo, ale já myslím, že rovnou vystřelí. Okay. To je to, co mě u některých schopnostech mate, protože si některýma, když je člověk aktivuje, tak rovnou vystřelí. Tohle nebyla jedna z nich. Hele, on tady vzbyl ještě jeden. Tývogo, okej. Okay. Hele, jedna akce, to je krásné. Jednou si vystřelíme a dáme jednou Overwatch a... Tak, super. Co je to zač? Grenadier, ten musí jít blízko, takže to necháme taky kratší jenom. A s ní se možná při... Jo, s ní půjdeme sem, pač sem nám to hodí ten boom boom. Já jsem dám, ten pistol se přebijeme radši. A my se pak budeme moct přesunout sem a trefit se z větší blízkosti s tou brokovnicí. Což bude lepší. No. Ne, 66. Ještě, že sportka má jenom co, 49 čísel. A víš co, ještě ho jednou. Teď je otázka, co střílí dřív, jestli ta zbraní jeho, anebo jestli ten pohyb těch nepřátel. Protože já bych se klidně... A nic, proč ho nezabít rovnou, že? Není důvod prodlužovat. My si můžeme hybnout sem a rovnou si přebít. Ty si přehoď na brokovnici, laskavě, slečno. Pojď sem, peč tady nás můžou taky vybuffnout samozřejmě. Tak, aha. A jo. Sniperka. Hele, za kolosem hlec, ideál. Kurně, zasáhne ho to, nezasáhne ho to? To je taky na hraně. Tady možná... Radši nebudu riskovat. Přemýšlím, jestli chci zničit tohle. Kritický zásah, krásný. No, kritický zásah, krásný. Má pořád, teď si to 88? Pořád to je jenom jednorázová záležitost. On zasáhl Gatea za 36. Jeba to. Nebo dosáhl. Jaj. OK. Ne, proč? To on je... Tyhle, to je zrada. No, uvidíme, co udělá tohle. To spustí další fázi. Jsme mu načali hlavinku. Checkpoint, OK. Hele, ona má akci navíc normálně. A granáty má připravený. Kurňa, ale to je daleko. A minu má, ne, minu nemá. OK, minu si budeme šetřit na další dveře. Ty víš co, pokryj tohle. A ty střílí dál. By si do něj celý zásobný. OK. Tak to vykompenzovala aspoň kritickým zásahem jedním.
Tak, a tady nám zlobí tyhle. By mohlo... Jasně. Uuu. 10% šance, to je slabota. No jo, jenže já ho No ale takhle bych ho mohl. Napíchnout, víte co. Bum. A to mi je jedno, že je disciple. A ne, fuk. 75%. 75% sem, 75% tam. A ona má co? Ona má dvě akce? Ona má dvě akce úplně ideální, to znamená... jak se jmenuje ta? Reina bude mít čas přebít ještě. Všichni budou mít čas přebít. Ona si může přebít. A... ty můžeš jít zase asi sem, co já vím. Okej. Okay. Au. Reina. Oba schytali trošku. To bude dělat každý kolo teďka. To nebude hezký. Jemu to zrušilo tu Overwatch. Aha. Jasně, uteč mi na jedinýho medika. Ty šmejde. A druhej, počkej, jo, vlastně tam byly dva. Mhm. On zůstal tady, vlastně. Ne. Já si do něj už nevystřelím. 67% anebo 70%, že to je 3% sem, 3% tam. Dusted. Nedostala ona akci? Ne, movement. Okay. To je mi na prd. Tak, tohle zabij, jak se nehneš. Jenže je úplně výborný, že se nehneš, vole. Tak teď je otázka. Jestli se s ním hnout aspoň trošku, s tím, že teda je možný, že čím dál od středu toho výbuchu to bude dělat menší damage. A nebo ho vyléčit, protože já ho jsem schopen vyléčit doplno. Si doplna? Já si právě taky říkám, protože takhle bude mít furt nějakých 332 zdraví. A zkusíme to, ale máme tam ten hele, ona by ho mohla zasáhnout odsaď? Ten, jo. Teda on. Ona. Ako má na něj, vidí na něj, ale netrefí ho. Okej, okay. sem. Hele, co kdybych mu dal, jo on je? Co kdybych mu dal? To asi na to nebude fungovat. Ale 40% evasion, zkusíme, uvidíme. Přeby to máš úplně všechno, tak to můžeme skončit. Takže schválně. Jo, možná ho to sejme úplně. Jo, tu minutu chtělo. Jo, srazilo ho to. OK, takže každý zásah, musíme počítat s tím, že každý zásah člověka prostě srazí. Alright. Takže teďka je... Jo, ne, tak... Rejne, taky crippled? To je od toho jeho... OK. Teďka...
Můžeme hodit granát, který mi bude asi úplně k ničemu, pač tohle to zabije, jasně, ale těmu to skoro asi nic neudělá. Schválně. Ani nedohodíme, to bych musel jít blíž. To je nic. A dvě akce teda, to je na prd. Nebo ho můžu jít oživit. Tím pádem ona už nebude moct vůbec nic udělat. Ale on bude mít zpátky tři akce. Doufám, že nebude mít crippled. Nemá. Výborně. Teď otázka, jestli... bude lepší sem. Jestli ho vůbec zasáhneme. 30% šance. Bude lepší dva overwatche asi. Tak jo. Hej. Ne. Ona nemá granát na ku. Ach jo. Hele, za jedna se pohní sem. Ty se za jedna pohní sem. To má jenom dva náboje. Ty zatím nic. Ty tam nahoď granata. Tohle sejmy. A přemýšlím, že si přebiju. Každopádně tady. Ty vole, tady skoro ty hydře nic neudělal. Pál. Jo, dobře, kritický zásah, stál to za to. Jo. A jí to dal. OK, ona to má. On ne. Takže tady je bezpečná zóna. U toho plotu vždycky. OK. Podal plotu. Dobrý vidět. Wow. Oh, to není vůbec blbý. To není ale vůbec blbý. Protože ona už crippled není. Jo, jenže on je zrovna v tak debilní pozici. Double explosion. Kriticky měl teď automaticky dostal bonus. To já jsem myslel, že automaticky, že ten bonus byl za toho tykra, který ho zabil. Že tam se to, že u toho tykra se to spustil ten kritický zásah. Ale je možný, že to jako napsalo, že teď bude mít kritický zásah asi, no. Nevím. No, tohle ani netrefíme, takže tady dáme Overwatch. Cool. A s tebou... co? S tebou sehneme sem. Ty vole, za dvě akce. Oh, za jednu akci. Za jednu akci přebijeme a vystřelíme. Páč. On už nebude dělat tu samou hnusárnu. Ona je crippled. Ale může jít sem, to ji nezraní. Tohle tak zničíme, jo, ona má jenom jeden náboj, tak zničíme ty. Ty raketomety. Možná jo, možná půjdeme do těch raketometů asi. Nám to aspoň umožní trošku dejchat v tom pohybu. Tak říkám, že plejtváme hodně akcí jenom na to, že se musíme vyhýbat. Těm raketometům. Otázka je, jestli spíš není lepší rašnout toho bose jako takovýho. Asi oboje možnosti jsou
reálný. OK. Super, budeme mít akce navíc. A jdou další. Úžasný. Úžasný. Ty nemáš granát, ale máš minu. A šmejty teďka tady. Takže my půjdeme, hele, můžeš dorazit za jednu akci sem? Výborně. A víš co, jednou vystřel. A schoj se tady. Ty kráso, okej. Jej, on má zase jenom jeden náboj. Jsem chtěl schovat se, vystřelit a Overwatch. Nic nedáme. Ona má svůj granát už připravený. Problém ovšem je, že... Oh, ona na někoho vidí. Počkej. Neke. Počkej. Kolik? 28? Schválně, zkus tohohle, jen tak prosadám. Ona má poslední akci. Pojď sem. Overwatch sem. Co tam je? Disciple a Hammerbuster, že jo? Yep. Jak to tady dopadne? Boom. Tenhle bude zraněný, možná něco dostane ještě od něho. Tihle dva půjdou na mě. To se spustí tohle, to jim skoro nic neudělá. Možná to jednoho zastaví. Ten druhý půjde na mě. Můžeme zkusit tohle sejmout. Já proč? Udělá tu svoji husárnu. To by nám nemělo ublížit. Oni ani nejdou. Jo, to s... jedno přerušil, tak přece jenom jsem měl pravdu. A ten druhý k němu ani nedojde, dobře. Mrtvej, zraněný, výborně. Ale není přerušený, ten ještě bude něco dělat, ne? No jasně. Dokonce na mě ještě zautočí. Oh, wow. A už to začíná, mi přijde... Malký pocit chodit častějíc a častějíc. Aha, dobrá, co s váma? Jak to, že jsi jí spustil ten mod? Nevím, nepřemýšlím, ale beru. Zkusíme tohodle a možná zasáhneme i tohodle, co? Nope, ale tenhle kaput. Ideální. Akorát ona nemá už... Jakes. Support on hand. Tyvo, to je moc na kraji. No nic. Počkej, tady jedna. A jo. On dostane nějakou damage, ale to bude dobrý. Já vím, výborně, mrtev. To znamená, že to můžeme ještě napálit na něho. Na tenhle šmejt. Ne. Jaj. Počkej, nemá ona akci? Ona má ještě akci. Ale nemá náboje, ale pistol má. Co kdyby si za... Jo. A výborně.
You fucked up. Nikdy, já nikdy nejsem tak blízko. Já nikdy nejsem s těma vojákama tak blízko sebe. Abych prostě měl víc úhlů útoku na nepřítele. Jako, k čemu mi je mít vojáky tady takhle jako takový strašně malý. A tady to možná jde, tady jsou blízko, ale si tak říkám, za celou tu hru jsem to skoro nepoužil. Vůbec jsem to nepoužil. Když jemu žádný zdraví nechybí. 31%. Ty vole. To nejde? Proč to nejde? Protože to je přes překážku? Jo, protože to je přes překážku asi. Tak jo, tak pojďte sem. Mistře si jde. 57%. 90%. Ten je dál, ten na ní nedosáhne. Tenhle. Ten na ní taky nedosahuje v podstatě. A uvidíme. Ani mu to nepřeruší, fakt. Zkus to na něho teďka. Ten to spouští. Okay. No, ninja, hele, počkej, on má ještě akci? Čo, paladine, vítej. To je samozřejmě daleko. Nic, přebysy. Jí potřebuji vylečit. Gaben. Teďka otázka, jestli Gabeovi to ublíží, nebo ne. Myslím, že trochu jo, ale nic zásadního to asi nebude. Jo, ale oni to schytají, sakra. Nebo ne? Za 64 dostal. A Ukon zabil to granátníka svýho. No i kde? Tady seš, okej. Okay. Ten tykr, jak tady zůstal, šmít. Šmít, šmítská. No ne, kdyby se mi hodil Pepik. Kdyby se mi hodil Pepik s těma jeho granátama. Ne, ona je nezabije. Ach jo. Tak jinak, kdo bude horší zasáhnout? 61% na toho ani nevidíš, tak je to asi jasný, že? Blip. Co pistol? Ne, Overwatch, ne, Overwatch. 69% šance. Se nezázadnou, to už je lepší, to ale okej. Okay. Yep. Tak a my bychom se měli přesunout asi odsud pryč, ne? Nebo s ním, on teďka bude dělat ten bordel? Teďka on tady bude dělat ten bordel, že jo? Tady ho stejně zasáhne. Ale asi ne tolik. To je damage, aspoň trochu. OK. Partial hit, výborně. To je super. Dva granátníci, ještě lepší, ona nemá navíc vůbec to, vůbec nabito. Tak jo, hele Gabe, ty musíš dát všem healing, pač všem třem chybí zdraví.
Takže to je první věc. Další věc je, že bych mohl jít sem. Tohle zabít. Ty bys mohla jít sem. Sice možná asi nevíde, ale... Nevyšlo. On to schytal, okej. Tak jako tak. Takže on to posílá na začátku, než by vyšly ty rakety. Nebo dělá na začátku, než vyšly ty rakety. Bude bolet. Au. Tak prvé vyřešíme tohle, asi ne. Výborně, to by nám mohl dát kolo navíc. Počkej, proč on má? Jo, on má opportunity attack. Fuck. Oh, kritický zásah. Ale to je hezký. To se mi líbí, ale... A ona by ho mohla dorazit brokovnicí, že? No, dorazit. Počkej, a co kdyby ona šla sem? Dorazila ho. Yes. A on by šel sem. Dorazil ho. Já přemýšlím, kam ho poslat, jestli ho neposlat spíš sem. No, sem ho pošleme asi. S tím ale, že potřebuju jí vyléčit ještě. Takže 4 na tebe. Má, ona ještě kolo? Ona má ještě kolo. Shit, mi na nic. Dobrá, tak ty si přebíj, ale ježišmarja, ty nemáš pro náboje. Plus 2 akce, jo, plus 2 akce. Tady tě len si s 5 akcema. Ty bude úplně nádhera. Kurňa, tady můžeme dát další akci, ale to už je daleko. Tam je ten ticker, ten mě docela trápí. Hej, proč má zase 2 granáty? To ten je jako zavřený, ale furt tam na něj můžu jako útočit. Jo, on jako už je furt střílí, ale teď on střílí jenom... Jo. What? Tak jak to je? A já jsem si pohl tak, že ona může střílet. No, fuck. Když tě má zase 14, no, ono je musíš asi jako dvakrát každý zničit. Že každý střílí vlastně jakoby 2. Výborně, to znamená na jedné straně už vůbec nebudou. Vůbec nebudou. Rakety. Ale to jsem si debilně postavil, no. Teď je otázka, jestli chci dát Overwatch sem, když přijde ten ticker. Ale on myslím, že mě nedostane asi ještě ani, takže já se přebiju. Využiju přebití a s tebou budeme sem, protože 2 akce, tohle 3 akce, 2 akce. A asi budeme střílet na ten druhý, ne? Fakt. Tu poslední. Víš, on netrefí. Tak, au. Šaj. Tam bude granát jak vyšitej. Aha, jo, taky si myslím, aha,
Jak jsou rozdělený, krása, abych po nich nemohl hodit ten granát. Což mídí, tyvo. Kurně, já se... Ou, já se odsaď nedostanu. He, dostanu. Zoom. Kurně, jak to bude? Tohle je další akce. No já ji můžu dát až sem. A nebo sem. Dáme ji sem. Já ji nechci dávat úplně daleko. Protože já ji potřebuji do střelu, aby mohla aspoň střílet. Granát ještě nepoužiju, protože tam není úplně koho zasáhnout. Takže tím se tomu vyhneme. Ona myslím, že by měla zůstat ještě v té neviditelnosti. Tak otázka je, jestli ji tam nenechat. To já vím, že jsi připravený, kamaráde, ale on na vás teďka udělá to fuj, fuj, fuj. Kurně, já jsem jí dal blbě, a ono to jinak nešlo. Abych ho potřeboval dát sem. No ty vogo. Ty vogo. A on nemá ještě ani náp... Ho, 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 ho. Nic. Já musím dát takhle do zádu. A takhle. Přemýšlím, že si s ní neudělám tu overwatch pro jistotu. No nic. Ježíš, ona nemá granáty. Já jsem si říkal, že to je super, že je blízko, okay. Že má granát. Tak to jsem si s tebou neměl přebíjet, ty blbouné jeden. On tam dohodí. Tak. Výborně, a ty mezi tím, hele, ona může někoho možná sejmout, to tykra, 64% šance, má dvě akce, tohle nevidí, to mi neříkej, že tohle nevidí, a nic, tak zkus tohle aspoň, okej, okay. A tady si nastav Overwatch, aby si sejmula tohle, když vyleze. Jo, já tady nastavím normálně Overwatch, ale... Ale trošku kratší. Tak pojď sem. Tak co? Hej! Za prvý, tobě se nespustil Overwatch tady, když tam vešel. Za druhý, 1, 2. 3, 4. To je opravený. Takže to je absolutně k ničemu. Tak jsem si myslel. Jaj. On nemá náboje ani. Alright. Takže... Co kdyby jsi tady mrskla ten granát a to druhého si dorazila brokovnicí? A nebo ho dorazí. Dorazí. Jedna akce. Přebití. A... Jo, výborně. Tak. Ty máš dvě akce. Za jednu akci bys ho mohla dorazit a za druhou akci dojít do bezpečí, ne? Co ty na to? Tím pádem by to dalo akci jemu ještě. Čau, Dímone, ahoj Azraeli. Když to pravý zničíš, tak toto kolo zrušíš dvě rakety. To jo, jenže na to potřebuji skoro všechny výstřely akce, které mám. Takže takový si říkám asi
Ne, úplně. Tak, a ty ji nevyléčíš. Ale vyléč, když používat tohle teďka. Asi jo. Použijeme všechno. Teď bude léčit postupně. No. Ona to nepoužívá, protože na ní nevidí. To mi, to, jak to, že na ní nevidí? No to je jedno, pojďte sem. Jedno, máme akce navíc. Ty sem. A ty taky sem, pač tam pak nemůžou udělat ten Overwatch. A ty pro jistotu udělej Overwatch takhle, když to asi úplně nebude potřeba. Oh. Počkej. Ne, zruší. Ona je moc... Ona do... Ah. Tak nic. Končit kolo. Asi jeden z největších Craigazmů byl oznámen Season Pass do Civilizace 6. Pff, okay. Ale proč hrát Civilizaci 6, když je Old World mnohem lepší? Na 113 to chytala, on za 38. Okay. Ona je co? Proč má crippled? Kde to vzala? Nebo to má ještě furt? To měla být provokace? Okay, now. Fakta jsou provokace? To bylo čisté konstatování fakta. Okay. Ona to udělá za dvě akce. Prohodí to skrz? Až dovnitř? Zase jaký plýtvání minou možná tohle. Asi plýtvání minou. Dostala crippled a zrušila to Overwatch? Okay. To je hrozný cripple, ta ženská. A co je součástí Season Passu, hele? Ty vole, já nemám žádný granát. To je smutný tohle. Za dvě akce sem. Protože jako samozřejmě, že do toho půjdu taky, že jo. To je jasné. Vtipný je, že za chvilku vyjde i Humankind určitě a pff. Okay. Měj se, Fando, čau čau. Jak to, že jí to zdalo cripple? Co to je? Vyť je z dosahu. Tak já nevím, jak to funguje teda. Občas to dává, občas to nedává. Aspoň přerušený, ale to je všechno. Jestli v těch 10 nových civilizacích nebude Bohemia, nebo Moravia, nebo Československo, tak se naštvu. A co pak uděláš, nekoupíš si to? A za kolik to je ten Season Pass? Nebo už, jestli oznámili vůbec cenu. Okay. Tady pojď sem, protože s tou brokovnicí stejně nedálku nic neuděláš. A ty pojď sem.
aspoň tady. Ne. Ty vole. Ne, proč to ne, on skočí tudy. Ah. Čo, Kristiáne? Stellaris měl free update na PlayStation. Jo, to... Počkej, což je kdo? Sid? Ještě, jo, tady. To oni mývají, no. Čas. Jo, počkej, tak tady jsme pěkně v prekérní situaci, oni oba mají na sobě Overwatch. Jo, ale to je úplně jednoduchý, ale... Konečně použijeme tohle. Až šmejdický. Tebe napíchnu asi, pač jinak se tam tak daleko nedostanu. A ještě mu zbyde akce a může se pokusit. Civilizace 6, pás, Apocalypse mod, Kolumbie, Majové, teď je první část. A cože to je? Se pak podívám asi. Teda co je Apocalypse mod. Ty kráso. Já se nedostanu za dvě akce nikam jako tady, ale to je jí zraní. Nevím kolik, ale kolem 10 lídrů a 9 civilizacích nových 6 herní modů. No, ale evidentně asi všechno postupně odemykaný, ne najednou. Monumenty, resources, rework, tedy Roosevelt a Catherine de Medici, cena nebyla oznámena první část, která bude vydána na 21. května. 21. května budou Majové a Kolumbie, druhá část Etiopie a nějaké herní mody. No jasně, že šel tady tím bokem, že jo, jsem tak si zkušel. A on byl interrupted, ale může střílet. Oni chodí čím dál tím častěji, co je hnus. Okay. 21. května má vycházet DLCčko do Warhammeru, no. Tak to bude teďka otázka, co teda nakonec. Zvolíme. Přesně nemám s ní žádný granáty, takže nemůžu nic hodit. Ty bys mohl jako kamaráde zabít tohodle třeba. Nebo nemusel, proč ne? Můžeš zůstat naživu a zabít nás. Cripple dává jenom movement, ok, nebo ubírá. Začnou chodit čím dál tím častěji, to je právě ten, to je ta hnusárna. Co vlastně dělají ty fáze? Vem si, že od začátku střílíš 4 rakety, co když každá fáze dodá život raketometu, tedy když zničíš teď levej po třetí, tak by teď neměl mít. Hledám, co dělají jeho fáze. To já nevím, co dělají jeho fáze, ale po první fázi přidal to, co mě skripluje, takže to přidal po první fázi. Nevím, raketomety se prostě podle mě asi obnovujou. To je hold něco, s čím musím tak nějak přežít, no. A teď musím přežít i s tímhle, že on je cripple. Ty vole. OK, můžeme jednoho zabít. Tohle nezabijeme ani náhodou. Ticker toho sejmeme Overwatchí, to je dobrý.
jenom dva náboje a dvě akce. Ideální stav. Jo, to začal dělat až po první fázi, no, takže. Ale je zajímavý, že prostě občas to udělá i tomu, kdo je u toho zábradlí. Jednomu jo, jednomu ne. A přitom oba byli zrcadlově, tak nevím, jaký to má jako význam. Jo, a ruší mi to ty obrovoče, okej. Okay. To bude docela asi prekérka tohle. To mě docela rád bych to dneska dohrál. Aha, okej, děj puše po druhý dole. Tohle, to je výborný. Oh! Tady to asi Gabe se může naposledy zvednout, což je ale za akci. A to je něco, co on už to nezvládne do bezpečí. Ty vole, tak to jsme pěkně v loji, no, ale ovšem. Ready for action. Yep. Oh, yes. Frag out. Focus down. Oh. Je, za jednu akci ji vyléčíme. A Apokalypse modu budou meteory, ohně rozšířící se lesem a nová jednotka. Takže Apokalypse mod bude v podstatě něco jako v Gathering Storm, ty katastrofy, nebo... Keeping watch. I'm here. Yeah. Hele, ona možná někoho může sejmout i. Tohle by teoreticky mohla aspoň načít. Já nevím totiž, jestli ty jeho raketomety jsou první a zabije. Asi jo, protože už jednou to zabilo. Otázka je, jakou to dělá paseku. Já jsem si možná měl spíš nechat jednu akci a přebít. To byla blbost. Tak to si asi zase ještě rozjedu civilizaci, no. Si zahraje mi. Hele, 40% evasion by se hodilo, ale ona není v kritu, takže to je smůla. Já jsem jí mohl dát leech. To dáme teďka, zkusíme. Okej, nic, tak konec kolu. To ti láska nic moc se neví. Dle mého také čekají na reakci komunity, aby věděli přibližně, za kolik by to měli dát. To asi ne. Mají. Většinou to už mají dávno to rozmyšlený. V poslední době se prostě neudává cena předem. Dost často až prostě v momentě, kdy to vychází. Jo, vůbec nedělám damage tomu šmejdovi, takže to je blbé. Ty máš granát, to je krásný, hele. Dej tohle. Já bych se s ní fakt chtěl přesunout někam dál. Třeba sem aspoň, za něj. Protože on dá Overwatch, pravděpodobně. Jo, ona nemá... Jo, to byla kravina minulý kolo. Ten si měl fakt přebít. A ona nemá fast fingers na přebití. Tak to bude kritický zásah aspoň.
Nebude to kritický zásah tak jako tak? Nebude, 47% šance. Tak jo, využijeme kritický zásah. Au, shit, já ho můžu dorazit. Aha, výborně. Ty ho můžeš dorazit, holka. Jo, jenže to jí... tam. Samozřejmě, že spousta reakcí byla o to, co... You are not working on Civ 7. No, tak to se většinou od lidí taky reakce, kteří neví, jak funguje vývoj her, že jo. Are you fucking kidding me? Yes. You dumb fuck. 72% šance. 66% šance. Sláva, díky bohu za ty dary. Cooldown reduction, to je krásný. Ty ale musíš za jednu akci vyhealovat ostatní. Okay. Who's with me? Scanning now. Krochu máme takhle kratší, ať nestřílejí oba zároveň. Tak, tady, můžeš ten granát hodit? Udělá to něco? Vole, udělá to, že to zabije, to je krásný, to úplně miluju. Výborná věc. Jeden výstřel do něho a pak, jo, tak ne, tak jsme opravdu, už je to kritický zásah 100% teďka aktuální má. Jo. Jeden zásah do něho a Overwatch sem. Jo, a ona si může, ty pláho, vystřelit nebo přebít? Vystřelit nebo přebít, to je otázka. Přebijeme, protože minule jsem toho nevyužil, teď toho využiju. Těm, kdo to Overwatch zničí. Zničí, zruší. Civ 5 měla taky spoustu DLC. Neměla Civ 5 jenom 3 hlavní DLCčka náhodou. Nebo 2 dokonce. Co měla Civ 5 za DLCčka? Brave New World, Gods and Kings a co bylo další? Se omlouvá, že budeš muset restartovat stream, za to se neomluvej. Všichni mají jenom jeden náboj, to je výborný. Hele. Hní se. Tak. Co kdybych se s nima stáhl úplně dál? Sem. By možná šlo i. Už jsem se lekl. Kozo jedna. Skvělý nápad. No, oni tady odsaď přijdou, že jo? A nebudu pak v pozici na střelbu, ale... no, nic lepšího mě nenapadá aktuálně. Všichni jsme vyléčený, tak aspoň že tak. Tenhle na tom blbě, to musím chránit asi za každý... Ne, nebudeš vykukovat. Nebudeš vykukovat, teď jdu jasný. On tak, tady na nás dopadne ten hnus. Takže ty si zajdeš sem za jedno. To je krásné, ona bude střílet dvakrát. To je naprosto úplně výborná věc. Ty půjdeš sem a taky si vystřelíš. To bylo za 3 akce. Jsem si nevšiml. Čo, jenže teď musíš holka pokryt. Asi to přežije jeden zásah od toho tykra. To je v pohodě, ale zase nemusíme být až tak úzkostlivý. What? Ona střílela na to? Teď jsem střílel...
No, víc. Označený tohle? Ne, střílel na to, netrofilo se. OK. Dobrá, a ty nic, takže konec. No nic, no tak jako 21. se asi mrkneme na to, na civilizaci, no. Uvidíme, musím se na to podívat. Kolikátýho je? 12. Máme 9 dní. Sid je v pohodě s tím, protože on se může... on se může sám vyléčit. Sám léčit. Střelil jen dalo málo? Aha, byl partial hit. OK. Jestli mě tady zasáhne ten kripl. No nemůže jít sem, tak sválně jo. Nemůže jít sem. Může tam mrsknout jeden krásný granát. To je výborná záležitost. Já jsem si nevšiml, jestli ten Daze funguje i na tohohle šmejda. Může jít sem. A může si dát Overwatch, když on možná půjde tu dima. To je těžko říct. Každopádně ty napálí všechno do něho. Naci vše to bude asi celý rok. Mají v plánu to postupně vydávat až do 2021. No to sice jo, ale u těchto her je problém. A to je u všech těch strategií, co hrajou těch dlouhodobých. A to, že jako 80% lidí to zajímá jenom v prvních 10 epizodách nebo v prvních 2-3 streamech. A i když streamy jsou na tom líp, protože tam chodí lidi nejen kvůli té hře. Ale co se YouTubeka týče, tak ty lidi to zajímá fakt jenom v prvních asi 10 epizodách a pak 80% sledovanosti jde do háje a už to nikoho nezajímá. Takže zase pro mě se nevyplatí úplně dělat jako x sérií z civilizace, každá bude mít 30, i když minule jsme to zvládli za 21 nějak epizod nebo něco, nebo dokonce za 12, za 13, ne? Já jsem hrál hodně mezi. To je jediná možnost, jak to dotáhnout, no takhle, na ty kratší čísla. A druhá možnost je, jedna možnost je prostě stream, pak si to zahrát sám, posunout se dost. Když ze začátku je to blbý, protože ze začátku se hodně děje věcí a postupuje ta hra rychle, až v pozdější fázi je to spíš takový lepší. A já nemám granáty, to je na prd. A druhá možnost je prostě dělat já se s tím musím šoupnout. Dělat se střihy z těch streamů, což já na to nemám čas, takže... A zdar fokusy. Aha, takže on je Ten je tam fakt špatně, ten Gabe. Yeah. Yeah. Víš co, holka? Zkus jednu. Aspoň něco. A pojď se schovat. Stejně potřebujeme... Tady to nejde?
stejně pod, no, za tři akce. Jo, nemá cripple, okay, tak nic. Tak já ho ani nevyléčím, šaj. Tady taky nemáme granáty. To je úplně nemilé. Ona se spíš schová víc. Jaký je rozdíl v tomhle? Teda, no, tady může střílet na ně. To je asi jediný rozdíl, který tam je. Teď je otázka, jestli nepoužít rovnou ten Intimidate Shout. Bude lepší, protože ono by to mělo dostat i skrytu trošku dál. Akorát přijde o akci, no. Aha, oni byli z dosahu. Je mu to ten... Nepřerušili. Hodně budeš někde. K něj se azerli. Upřímně na civilizaci tady stejně koukáš jenom ty. Takže, nevím, no. Hodně budem někde, na to dost možná, když nás zasáhne ta střela. Si nevím, jestli má úplně smysl to hrát. No nic jiného nevymyslím. Čau, Jardo. No, ale aspoň jsem. To je špatný. To je špatný. Teď by se mi hodilo, kdyby se pohli ty hnusáci dřív, než on to odpálil. Já jsem žral další Overwatch a já jsem si zrušil ten Intimidate, že jo. To je výborná záležitost. A da... Oh! Šajze. Tak jo. Ty jsi ještě tam tom bledě. Holka, ty... Ty krása, okej, okay, ty nemáš vůbec granáty nic. Dobrý, tohle musíš odpravit. Jeden mrtvej. Druhej mrtvej. A to si přebij. Ty se vyleč asi. No počkej, no. Ty jsi docela v bezpečí, možná bych musel léčit někoho jinýho, ale... Season Pass má stát 40 euro. Jesus. No, to si dost možná znechám si zajít chuť, no. Uvidíme. A má ještě jednu akci. Ty máš úplný naprostý prd.
Neumíš si tento souboj představit na vyšší obtížnosti? To je úplně jednoduchý. Tam si nesmíš představovat ten souboj na vyšší obtížnosti. Tady si musíš představovat, že to hraje někdo, kdo to umí. Víš? V tom je ten for. Season Pass celý stojí 40 euro. Okay. 10 lídrů, 9 civilizací. Nevím, jestli mi to stojí za to, abych si zahrál jednu, dvě hry za rok a... Ne. Teď máme dva náboje, tři akce. Můžeme použít jednu akci na tohle, což zajistí kritický zásah. To nechci, to zajistí ještě dvě akce žere. Tak, to je jedna akce, takže budeme na dvou akcích. Kritický zásah, prásk do něho a pak prásk do něho za kolik? Za 100%. 57 šance na kritický zásah. 67 šance na kritický zásah. Tak to možná naperu sem asi a budu doufat, tady je větší šance na kritický zásah. A byl kritický zásah, výborně. A ona si přebyla ještě, to je krásný. A má dvě akce, takže tohle to dej, boom, a zkus sejmout tohle, ne, zkus sejmi ho. Téměř. A... Sit. Mě mohl napálit aspoň trošku do něho. Ať to nestojí. A pokrýt aspoň trošku tohle, takhle. Což on mu možná stejně zruší, že jo? No, to je klíčem, to je zbytečný plýtvání akcí. Jajks. Teď by mě docela nakrklo, kdyby jí zasáhl, jako. Jde to rozdělit na peníze, na každý update, ale by to stát víc. To tak jako o to mi nejde, že jo, to já... Já bych to spíš zaplatil rovnou, když bylo levnější ve výsledku. Jasný, ale... mě jde o ospravedlnění té hodnoty. Té ceny a to, co z toho budu já mít. Když si vzpomenu na poslední série z civilizace, kdy první nějaký streamy, ok, dobrý, a pak když chodili lidi, tak se ptali, jak kdy budu hrát něco jiného. Tak. Navíc já to nehraju na žádný, kdo ví jaký obtížnosti, což je právě to, co ty lidi láká, že jo? Vidět, jak to někdo hraje na dejty, obtížnost, to já nehraju. Takže... A kdybudeš hrát RimWorld, ty krása, RimWorld. RimWorld máme... Tam jsme zase, ty krása, on to odpálí a je po Gabovi znova. Ty vole, on je fakt po Gabovi znova, jestli to odpálí. No jenže jestli ten přijde a nakouří mu to z blízkosti, tak je... No počkej, ale on ho to zabije. Jo, on ho to zabije vlastně, takže já si vyléčím teďka. Dám sice group heal. Což pomůže trochu tobě i, ale musíme, navíc ono to zraní i tady trošku, jo, tak, protože ono ho možná zabije i tak jako tak ten granátník tady, ale tohle dorazí ten raketomet. Hele, RimWorld pravděpodobně až aspoň dovydám na YouTube jednu sérii. A já si RimWorld teďka nějak. Takže tyhle by měli, tenhle teda nechcípne, ale tenhle by měl chcípnout. Otázka je, co si... Já vím, že si děláš radu. To zrovna u tebe vím, že jo, ale... No. Hlavně já se s ní nedostanu pryč, proč? Protože tady je... Na ní Overwatch?
To je hezký, že to je všechno červený, ale začíná se to trošku jako... Ty vole, ta Overwatche na ní tak jako milimetrem. To je pořád ta samá mise? Jo, jo. Ty vole, tak já mám možnost buď to... A je to fakt Overwatch, co jí? Nebo je to tenhle šmejt? Tenhle šmejt to není. To není on. Oni mají občas ten opportunity attack. Takže... Ne. No jo, co se dá dělat. Ne. Proč to hází jako první na útok na tu pitomou? Vole, fakt. No, a jí to hodí jako první tohle. Jeez. Dá ještě Overwatch, ne? Ne, jasný. A Ticker tam... Tohle se bojím teďka, ten to odpálí a... Jo, problém je, že já jsem si u ní... Aha, ne. Já jsem u ní... Boom. Yep. Já jsem u ní použil minule ten... To vystřel dvakrát. To je úžasný. Krochnou ho nejsme schopný, motorovkou ho nejsme schopný zabít. To je zájetost dosahu, protože jsme shellshock ještě samozřejmě jak jinak. Je vlastně shellshock, to ne, crippled. Ona mu tam může nahodit minu asi, nebo co já vím, že jeden... Mina mi nepomůže, jak mi pomůže mina, ale on se může schovat sem. Přímě nemám Shina. Mám potřebuje přebít, trochu ho zranit. Ale dej mu tam minu. Tak. Ty. Ani nemůžeš vystřelit na něj. Ale to by šlo. Tyhle to už je za dva. Ona se dostane za dva. Ona se nedostane ani... Minus 50% pohyb. To snad ani nestojí za to, jako. Jo, ona... Aha, on zasáhl tu minu. Okay. Tak to je výborný, jo. Zemře Gabe, bez pochyby. Akorát se nedokážu představit, jak... A on je v tom? On je v tom. Jak bude příští kolo úplně zasekaný, protože dostane ještě crippled. Kolik máš? Tři akce, jednu si přebiji.
Tyhle jsem ho možná mohl podsuchat, ale... Oh, tady jsou... Ne... Ne, to je Zealot, ok, dobrý, já už jsem myslel, že to je ten... Jak se jmenoval ten Parchant s tím granátem, je ten druhej. Je ta mise náročná, nebudu zdlouhavá. Tak ono asi obojí je... Obojí se jako úplně třeba ani nevylučuje, že jo? Ferongard. Ten Parchant. A jemu to nic nedělá, tyjo. Kdyby to ovlivňovalo je, to by bylo krásný. Mimochodem, ten šmejt už je druhý kolo na jedné straně. Ne? Nebo ne? Že netref se? Dobrá, a ten Overwatch je... Ten by na něj neměl být, ale... Ten je někde... Tohle si není ten Overwatch, tak... Je. Když si není Overwatch, tak mám po ptákách. Dobrý. Aspoň, že tak. A... Musíte si vypomoct. Kolik máš akcí? Jednu. Šejze. Tak krásný. Ty jsi mrtvej, ty jsi možná ne úplně mrtvej. Jo, on ani není v tom, aha, okay, tak ne, vůbec nejsi mrtvej. Dobrá, takže to by bylo docela v pohodě asi, v tomhle smyslu. Takže pojďte sem. Přebíte si. Ty pojď, kurňa, my si toho... Jo, jeden. Výborně. Tak. Jedno přebití. A... Léčivý granát. Poprvý ve hře snad používám. Jo, jenže já jsem úplně zapomněl, že ona je v tom. Ona je v tom. Proč je tohle tak rudý a tohle ne? Ach jo. Kurně. Yep, moving. Ne, takže ona to schytá. Po druhý, jo, vlastně vidíš to. Tohle asi nefunguje na tyhle posádský schopnosti. Ona to skytá tak jako tak. Ty vole, ne, ona to přežila. Michaela 278 to skytala, ok. Ne. Zastav se, když přijde. A šaj, ne, vidí, jak jdou za sebou v těch rozestupech, tak to je... To je, má takovou pistolku nějakou, já půjdu zdraví. A dal... Ho, holy.
Je. A ona na něj ani nevidí. On se může vyléčit. Takže to asi pravděpodobně, velmi pravděpodobně uděláme. Ona se může pohnout sem, hle. Má double shot. Aktuálně má za jedno kolo sem. A na tohle musí použít double shot, jinak to nejde. Což ho nezabije. On se vyléčí. Schová se sem za kryt. A tohle šmejda musí dorazit. Ona má granát připraven. Teď je otázka, jestli chci spíš použít granát, nebo ten. A tady leží ta zbraň, ale to teďka se tam k tomu dostaneme. Nebo jestli použít Overwatch spíš. Dáme Overwatch. Ono to může přerušit ten útok toho protivníka. Já s ní potřebuju hodit granát semhle. Což je hezký a absolutně nic to neudělá. Si říkám, co je horší. Oh, konečně můžu použít tu... Ale netrefí se, že? Ah, ten našot. I když... No. Já doufám, že já s ní ještě vystřelím teda. Můžu to hodit za něj? Aby ho to šouplo dopředu trochu, aby ona na něj líp viděla? Možná. OK. Ty vole, ona ho nesejme. A nebo sejme. To je krásný. Výborně, já trochu se vyléčila, děkuji. A napal to i do něj. Ne, takový nic. Jo, to je neovlivnilo. Oni nesmí mít Overwatch. Nesmí vyčuhovat tam. Když nebudou vyčuhovat, tak jim to nic neudělá. OK. Dobrá, teď musíme doufat, že... interrupted. Noise. A Overwatch mi tam hodí? Nehodí? Co tady? Overwatch? Ne, on ho oživil! A já jsem ještě přemýšlel nad tím. Oni už je tolik neoživujou, přece. Ne. Snaj přichoděj! Čau Pepiku. Ahoj Brejcho. No ty vole, tak to je... On je taky v Overwatchi, OK. Haha. Hej? Fakt že jo? Ne, to byl jiný, to byl ten druhej. To je ten druhej, ten tam šel druhej, tam byl. On oživil toho s brokovnicí. Co můžeme dělat dál? A když tam hodím granát, tak jí to přerušej a nic se nestane. To je ten problém. Tenhle je tak zraněný, že já s ním... Já to zvládnu za dvě kola tam dojít, nebo za jedno kolo dojít. Já můžu jednou vystřelit, což jednou failne. Nebo spustí to Overwatch. Jo, ono to zranilo, to je super. To jsem chtěl. Pojď sem.
pojď se schovat. Prvé ale uděláme s ní tohle. Nice. Yes. To je něco jako XCOM. Ano. Jenom akčnější. A... jako za jedno kolo to můžu vzít, ale co z toho, že jo? Ona to trochu zraní, ale to by mělo přežít. Aha. Teď já si říkám, jestli náhodou nevyužiju cloak. A ona má furt dvě kola na tohle. Jo, počkej, ne, jo. Jo, ne, dvě kola, nemá náboje. Nic, napřebujem si, nemá náboje vůbec. Dobrá, no a s tebou počkáme asi, co se bude dít tady. Tady se děje to, že na nás smíří Overwatch, která je pěkně hnusná. A navíc ten šmejt je stále tady. To je 77% šance. Nic, vystřelíme normálně. Úplně úžasná věc. Who's next? Tenhle šmejt je další. Gabe. Teda Sid toho tykra přežije. Ty vole, nechceš se někam dostat za jednu? Nechce. OK, tak nic. Jo, vidíme, to hází rovnou na ten... kritický zásah, moc pěkné. Ní, sem to neházej. Zase. On to hází podle šancí, já vím, ale i tak. To štve. A on se může vyléčit, ale to je takový plýtvání tím healem. Možná trochu. To je spíš na ní se to hodí, ten heal. To dáme. No, na té druhé straně já nejsem schopen udělat žádnou damage, protože prostě tady mě totálně přišpendlili a ještě tam je sniper, který bude mne... I když se sniperem si poradím teďka, ona dá cloak a sprint a je to. Jestli teďka nezemře třeba. Ne, dobrý, ona tam je v dobrým krytu. A ten se schovává docela dobře. No okej, ten se schoval úplně výborně pro nás. Jenže oni jdou hnedka další, to je problém. Fuck. Tohle, to je tak rychlý. To je hnus. Takže co teď? Ona má navíc. Tohle, ale jako... Jedna akce sem. A jedna akce zpátky, protože já nemůžu vystřelit tady, jako, to jí zabije. I když jako úplně ne, ale pak on nemůže střílet na něj. A ona stejně může vystřelit jenom dvakrát, takže to je asi jedno. Takže má minus 50 chození, jo, ale to jsou krátký, jo. Prásk to tam. Já bych si rád nechal jeden na tyhle. Rád. Gabe má v podstatě jeden výstřel, takže já si možná asi nenechám ani. Mimochodem, jemu to nesebralo přesně půlku. Takže ta její další střela ho nezabije. Já ho musím střelit s ním. Ale budeme mít druhý kver z něho. Zase na druhou stranu. A já ho potřebuji vyléčit. A já potřebuji ten group heal, protože to vyléčí jeho.
jí trochu ještě, i když ona nepotřebuje, ona má teďka healu. Dobrá, no tak tam prdneme tohle. Výborně. A on se vyhýluje, nebo on vyhýluje ostatní. Tam máme další ten granátomet, pro který si budeme muset zajít s tou Reinou. Bude trošku riskantní záležitost, ale hold, co se dá dělat. Ty nemáš granát a ty taky nemáš granát. Ty vole, to je úplně výborná záležitost. Takže ty mi dáš kolo sem. Ty mi dáš kolo sem. Ty mi dáš Overwatch takhle a ty mi dáš Overwatch takhle. Doufám, že oba nespustí na toho tykra. On to spustil, jeden výstřel udělal. No, on je zase v Overwatchi. Prčíc. Ty se hejbaj. Jdeme na to. Na něj střílet nemůže, ale ona tam ani nevidí na něj, takže to je jedno, ale... Yes! Aha. Aspoň si taky jednou vystřel. No jo, ty nemáš vůbec náboje, takže to je úplně úžasná záležitost. Na tebe ta Overwatch není. A máš granát, nemáš granát. Ach jo. 77% šance na zásah. Jo, on tam ještě zavazí ten lešmejt. A dostala akci navíc, to je skvělý, akorát jeho netrefí. Ty se musíš dostat sem, hlec. Bordelně. No, ty se taky musíš dostat semhle. Jsme se teda pěkně dotáhli někam úplně do koutu a vždycky s každým. A zkus trefit tohle, proč ne? Wow! A pokryj tohle. Double check. Jesus, tam je ten sniper vlastně. Ne, tam je druhý sniper. Pejna. Už se zneviditelní. A sprintnout dopryč. Tyhle, to jsem ještě neskoušel. Co tady zkoušíš ty? Jo, jasně, další, proč ne? Hele, já si jdu odskočit za chvilku, jsem zpátky. Bude trvat.
Nepřepínejte kanela! Jo, děkuju. Teď je otázka, jestli tam lézt s Gabem. Který by mohl skapat. Tohle je co? 73% šance. Ona mu to ani nepřeruší, to ani jako mi neříkej ve vší vážnosti, ale... No já si můžu sem vylíst a dát Overwatch, ale já nechci. Protože je dost možný, že ho zabije. Když uděláme tohle, tak je tam jak na střelnici. Ostatní budou mít akce, ale co, k čemu jim to je. No, těmhle dvěma to pomůže, protože ho budou moc střelit, ale to je tak všechno. Nic, ale schovej se tady. Nic jiného dělat nemůžeš, léčit, to nebudeme plýtvat teďka, to je docela velký heal, to budeš potřebovat na ní. Ach jo. No, si te cripple. Doufám, že jí to nezabije na jeden výstřel, ale dost možný, že jo. A ona má demoliční expert, tak by měla mít menší poškození z toho. Jo. Cool. Jo, určitě. Určitě. A? Ty vole, takže jediný. No, come on. Go ahead. Got you. Aha. Papa. No. Už si říká papa. Okay.
Ona má blitz, to je super. Jo, on to zvládne. To je ještě větší super. Že by přece jenom byla naděje. Alright. A co uděláš ty, holka? A double shot, toho nezabije, to víme už. To už jsme zkoušeli několikrát. Ale může... Ty kráso, teď je otázka. Můžeme jí dát sem. Dát double shot. Pak může vystřelit ještě jednou. Jdem na to. Why not? Přesně, why not? Why not? Boom! Ještě jeden. Ah, shit. Tak teď. Kritický zásah. 20. Minu. Ne, tam přijdou další velký potvory. Pojď. Yes! Gabe vylez ze svého úkrytu, možná, co? Pojď sem, abys nebyl kripl. Tak jo. A přebij si. Čau Norte, vítej. Ještě pár dobrých zásahů do úkona a je po něm. Já nevím, jestli po něm můžu střílet tím granátometem. Myslím, že ne, ale bylo by dobrý, kdyby jo. Či tahle hra nějak chytla? Tak, je to 30-hodinová... šaj. 30-hodinová hra, no tak dohraju, jo. Ale diváky nějak nechytla. To je škoda. Tady bude muset napálit všechno do něj. Ty vole, on mu nedělá skoro nic. To je problém. Ona bude muset někam se stáhnout. To předpokládám, jestli tam dáme minu, nebo... To nezabije pravděpodobně. Mina zabije jenom jeho, toho druhého nezabije. Ale lepší tak, než... Než onak. A kurde, doufám, že tenhle nedojde až k němu. Dobrá, ty co? Ona může není... Vlastně to jsme nikdy zpátky. Ale time clicker si oči hodně nechytlo. Jo, ne, to jsem zkoušel, co to je za klikačku a to bylo... Už jsem viděl lepší klikačky. Ne, on to ani nedohodí. Jak daleko? Jak daleko? Tak daleko, ok. On je stále skriplovatělej, takže to je jediný, co... Ok, zkusíme takhle. Zkusíme takhle a uvidíme. Jo, tak to není o moc lepší. Fuck. Ach jo. To je jak plýtvání granátem tohle, ale těžce. 40%... To je, kdybych já aspoň viděl, jestli bude ona mít někde lepší šanci, nebo ne. Ty si radši hoď zbrání. 40% je na prd. Kolik má akcí? 3? Boostnou to takhle. Za dvě akce. Ty vole, ok, tak to nevyšlo úplně podle představ, co měl možná dát bullseye, když nebudu plejtovat všechny. Doražá! Ty vole, ne, nedorazí. Nedorazí ho! Si jde, pochlap se.
Kurva, já jsem měl možná dát dál, jenže když to dám dál, tak on má menší šanci, že se trefil. Co je to? Jo, oni jsou povinné. Interrupted, ještě aby to nebylo interrupted, když je na sračky. Pardon. Vedle tykra. To nezabilo. Aspoň to přerušilo. Abych se potřeboval dostat sem k té zbraní, ale to se nedostanu teďka. OK. Yes. What's next je to, že se přesuneš asi sem za jedno kolo. Ty vole, ona to za jedno kolo nikam. Jak to, že? A kde má najednou to svoje, ten svůj blitz, teda blitz, ten, že je rychlejší. Bych mohl dát tohle, to si nechám k tomu, to je dobrý kombo. Nic. Budeme doufat. A modlit se. Jo, počkej, dítě to vlastně zabije hnedka. Dítě to vlastně zabije. Já furt uvažuju, že oni se hnou dřív. Ne, je to zabije, dobrý. Ne. Ne. Ano. Víc akcí. Možná jsem měl vystřelit rovnou. A zabije to toho 550? Nevím, ale... Ne! Debil! Jsem se překlikl. Ty vole, ne, kdybych možná vystřelil rovnou, tak jo, tak by to možná šlo. OK, to beru. Ty granáty tady já miluju úplně, ty jsou, to je krásný. To je krásná záležitost, ty granáty v téhle hře. A ty musíš sem, aby si zabila toho tykra. Bordelně. Tak. Teď doufat, že je zabije oba dva. Jo, jsou kaput. A jsou sražený, ne mrtví, takže můžeme je dorazit a mít akce navíc. A tady to musí dokončit. Krátkej Overwatch. Ne. Doufám, že zmizej, až ho zabiju. OK, hoši, k vám se vrátím za chvilku. Ona má poslední náboj a nevidí na něj. No. A má granát ale zase. On na něj vidí. Hele, pal ty na něj, zkus to. Teď on z toho vypadne a budu muset zabít ještě jeho na tři fáze, ne? To by bylo rychlý Alt F4. Stay alert. Don't trust anything until you see Ukon dead. Okay. Druhá. ještě něco? Oh. Tak hvězdná pěchota. You get some. Tomu zvířátko usmažilo mozek asi. Nebízent. Got a whole box of these. Cytostatic gas. A drug of torturers. You're all out of moves.
Nenarostla Gabeovi, nenarostl v plovou z Gabeovi, náhodou. To je pravda, když je to prequel hra. They'll outlive your ass. That's for sure. To bylo pistoli, já myslím, že to bylo brokovnicí. Ten její obličej tady vypadá hrozně špatně, tyjo. Ta kvalita je dost... Přitom jejich obličeje jsou super. Gabe, Sid i ta Mikaela, ty mají dobrý obličeje. That's that. Už měl, já myslím, že měl nějaký strniště spíš, nebo něco takového. So what's next, Mustache man. Headed off to spill some cog dirt? Been thinking on that. Maybe some secrets are better left buried. I say we leave Prescott to his world. And get busy building our own. Ocení, že ho střelil, když mohla v jiných hrách a filmech by nakonec nějak utekla a zabil polovinu jejího týmu. GG. Legendární boty. 40 zdraví a 2 movement range. OK. To je krásný. Champion of Vasgar. Jako musím říct, že ty lidi, kteří to zvládnou dohrát na ty vyšší obtížnosti, tak klobouk dolů jako. Into the sunset then. Not quite. Ukon's monsters are still out there. I've got some new mission plans we can go over tonight. See, Reyna, this is how fascists celebrate. Planning shit. Ona, ten její model je odfláknutý oproti ostatním. Mi přijde. I never knew her. Ty vlasy jsou strašné. Thank you. Can we burn this place down already? It's almost my nap time. Coming? Tak to? Což to bylo hezké. Což to bylo pěkné. Legendární boty, to zní jako motivaci to hrát znova na vyšší obtížnosti, ne? Tam je, myslím, že pak nějaké ještě se mrkneme. A to je... Nebudu ty titulky nechávat celý, ale Andrej Bělkozovič, to je jako Blažkovič, tyjo. Tam by se měl odemknout nějaký veteránský mod, či co? Potom, nebo je, nevím, něco takového. Jo, hra jako, to je dobrý to je. Za ty peníze, co chtějí na Steamu, tak rozhodně ne. 70 euro jako ha. Ta hra je tak za 40 euro, si myslím. Max, top, v plný palbě. Při vydání. Ideálně ten, dobrou Demone. Ideálně, že jo, Xbox PC Game Pass za 25 korun na měsíc, pak 119 korun na měsíc, tak to je... Andrew Morava. Andrew Morava. Ty jsem koukal na stream na Sodu a on tam náhodou narazil na nějaký stream v Americe, jak mají ty maturáky, ten prom, tak jedna střední škola ho pořádala přes Twitch, jo, online jako DJ a tohle, a lidi byli doma jakože, jo, a oslavu a slavili ten prom a tohle.
A jedna holka z té školy, která jako kandidovala na nějakou tu královnu krásy, co oni tam mají, že tam vždycky na tom maturáku volej krále a královnu krásy, tak se jmenovala, to teď nevím křesní jméno, jestli nějaká Heather nebo Lindsay nebo co já vím, ale příjmení byla Horvátová. Lindsay Horvát nebo něco takového. Říkám, okej. To je úplně americký. Jo? Hele, pěkný to je, no. Co jako... Což o to, hra pěkná. Tady by mělo, jasně tak, veterán mod unlocked. Gratulujeme, odemkli jste, nebo dokončili jste kampaň Gear Tactics. Dokončíte veteránské vedlejší mise pro nejlepší vybavení a odemknutí veteránských misí. Okay, takže to jsou veteránské vedlejší mise, to jsou veteránské mise. A dokončíte veteránské mise ke zvýšení svého veteránského levelu. A to je mi k čemu jako. Takže to jsou pak další nějaké mise. Úkol je možná mrtev, ale válka proti lokustům stále pokračuje. Úkonové experimenty jsou stále venku a je to na konvoji, aby se s touhle hrozbou vypořádal. Gabe identifikoval sérii misí, které použijí, ve kterých se využije konvoj k potlačení lokustí hrozby. Okay. Takže to jakoby v podstatě dál pokračuje, tady nějaká nová ikonka či co. A to. To je hezký. Fajn. Takže aspoň co hrát. Akorát teda, já jsem viděl hrát multiplayer v téhle hře, což bylo divný. Možná to plánujou, možná to přidají, nebo to bude nějaká další extra hra, ale viděl jsem normálně na tom na Twitch multiplayer. Což bylo nějaký... Bylo to jako v real time, jo. Bylo to tahový, ale vypadalo to jak tohle. A bylo to v kategorii Gears Tactics, tak nevím co to bylo. Gears Tactics je fajn. Jako rozhodně, jestli člověk má to předplatný na tom Xbox Gaming Passu, tak to doporučuji zdravě zkoušet, pokud je na tyhle hry. A nebo aspoň na ten měsíc za těch 25 korun, ježišmarja, tak jako proč ne, no. To asi není tak hrozný. Jo.